Věděli jsme, že to nebude jednoduchý zápas, což se potvrdilo. Nezačali jsme vůbec dobře. Myslím si, že druhá třetina byla trošku lepší z naší strany, ale myslím si, že celých 60 minut jsme to nebyli my a myslím si, že Kometa zaslouženě vyhrála dneska. Přesně to jsme si řekli v šatně, že rozhodne prostě takový ten, jak se říká, špinavý gól, což se potvrdilo, že jo, Kometa střelila gól s důrazem. Úplně nevím, jestli mělo platit nebo neměl, samozřejmě máme natolik zkušený tým, aby jsme se s tímhle dokázali poradit a bohužel to se dneska nepodařilo. V úterý máme další zápas a prostě tohle, že jo, každý tým prohrává, každý tým vyhrává, je to prostě o tom, aby jsme se z toho poučili, vzali z toho to nejlepší, co můžeme a vzali se to do dalšího zápasu, což my uděláme a připravujeme se na Vítkovice a prostě musíme hrát celý 60 minut, aby jsme vyhráli zápas. Prostě bez toho se vyhrát nedá.